počítač TO9 z roku 1985 je tedy vlastně starší než jeho následovník pojmenovaný TO8 z roku 1986. Asi se budu opakovat, ale TO9 předchází TO8. Je to počítač s procesorem Motorola 6809. Má nějakých 128 kB RAM, samozřejmě rozšiřitelných. Microsoft Basic, kompatibilní víceméně s TO7 a MO5. A dále 128 kB rozšířený Microsoft Basic. TO9, teleordinatér, počítač pro telematiku, byl chápan profesionálně a jako takový je konstruován jako desktop s oddělenou klávesnicí. Proti svému předchůdci má grafické režimy navíc, počítá se u něj s připojením modemu, má zabudovanou disketovou jednotku a s připojením dalších se počítá. Podíváme se, jaké má možnosti připojení. Samozřejmě se k němu připojuje klávesnice, světelné pero, které funguje pochopitelně jenom z CRT monitory, nikoli z LCD. To se připojuje sem vedle magnetofonu. Pak je tady vedle tlačítka Reset připojena klávesnice, do které se dále dá připojovat joystick nebo myš. Potom je na přední straně počítače samozřejmě disketová jednotka, hlavní vypínač a slot na kartridže s programy, které se pak nemusí nahrávat z disketové jednotky, ale jsou rovnou při startu k dispozici. Distribuovaly se takhle nejenom užitkové programy jako grafické editory nebo assembler, ale i hry. Podíváme se teď na zadní stranu počítače. Sledujeme teď zadní stranu počítače TO9. Vidíme tedy několik připojovacích slotů. Samozřejmě se zde připojuje monitor po francouzsku přes SCART konektor na RGB. Je tady i zaslepený výstup RF modulátoru. Zvukový výstup, toto je výstup na tiskárnu. Zapojením je kompatibilní s počítači MSX. Tady jsou tři rozšiřující sloty, do kterých lze zapojit libovolný rozšiřující modul, ať už paměť nebo sériový paralelní interface, síťový interface a podobně. Tento čtvrtý je určen pouze pro rozšíření paměti. A tady máme připojení externí disketové jednotky. Jiné počítače řady TO používají kulatý DIN konektor shodný s Atari ST. Tady je použit normální přímý konektor. Počítač má i zabudovaný kancelářský software. Jednak databázy a textový editor. Klávesnice je kvalitní, dobře se na ní píše. Má 5, respektive s funkční klávesou 10 funkčních kláves. A caps lock, který dokonce indikuje rozsvícením kontrolky, jestli je zapnutý nebo deaktivovaný. Funkci světelného pera si můžeme demonstrovat na CRT monitoru z jednoho staršího videa. Velmi chválený je procesor těchto počítačů Motorola 6809, která se objevuje ve strojích jako Dragon Data nebo TRS-80 Color Computer. Je považovaná za jeden z nejlepších 8-bitových procesorů. Počítače Thomson do domácností moc nepronikly, ale díky rozšíření ve školách je jejich programotéka bohatá. A je co na nich používat.